měla byste za 10 korun drobný. Prosím. Děkuji. Poď sa pozrieť. Urobil som ti novú fotografiu. Pekná však. Vždy mi urobíš nos ako krumpľu. Nemôžeš raz zavolať normálneho fotografa. Na budúce zavolám maliára. Urobí z teba Monulízu. To bol chlap! Nechtela by ste za 100 korún drobný? Prosím vás, co já s tím budu dělat? To se hodí, ne? Každou chvíli chce někdo drobný. To je pravda. Jeden mi sem chodí každý den. Jo, a co chce? To já nevím, co chce, ale říká, že za 10 korun drobný. Kdo ví, co má za lubem? To on, jestli se mu třeba nelíbíte. Myslíte? A že nic neřekne? Třeba se vás plachej. Helejte se vy plachej. Už mi sem jdou zase lidi. Jestli chcete, tak na mě počkejte, dělám do 7. Prosím. Tak dobře, nashledanou. Haló, tady je ta 100 koruna. Vidíte, já bych zapomněl. Tak nashledanou. Haló? Ale... Flok sa musí zaskakovať. Nechaj. Zadarmo. Vyššie nahrajte. Vyber. Daj na smeš z prvej. Máš. Oh. Bola za čiarou. Bola vonku. Poď. Pusti. Dobrá. Že jsi se dal taky zapsat do juda. A proč vlastně chodíš do toho juda? Třeba kdyby mě v parku někdo obtěžoval, tak s ním praštím vozem, víš? Aha, tak to abych si dal pozor. No, neboj, s tebou nepraštím. Gregore, sedni. No tak to... Blbej pes. No ty. No, to co to dělá? Vygore, prosím tě. Dej to. No teď. Počkej. Hodnej pes.